Ale ty jsi říkal, že jsi před 3 lety změnil svůj život. Mm-hmm. To souvisí s tou váhou nebo? To souvisí se svým myšlením. Já jsem před 3 lety byl bezdomovec. Úplně neměl jsem nic, měl jsem tašku, spal jsem v křoví měsíc a vyčítal jsem to všem ostatním nebo systému nebo a tak dále. Já jsem se na to vymlouval. A pak jsem začal chodit na stavbu, spal jsem v křoví, chodil jsem na stavbu. Za měsíc jsem se z toho dostal, nebo respektive z toho se dostávám furt ještě teď, ale jelikož jsem tak nějak rok ustálený a mám dítě. Čili takže bydlíš na ubytovně nebo kde? Ne, mám vlastní barák, já jsem... Počkej, za 3 roky, ty jsi dal ve křově, za 3 roky máš vlastní barák? Máma měla barák, který stačil doplatit 400 000 hypotéku a že mi ho dá, to už je hotový. Proto jsem tak tlustý, protože jsem měl 400 hodin v práci měsíčně. Můžu říct problém, když mi bylo 24 let, tak jsem v obchodním centru viděl, jak ochranka zadržuje kluka. Ten kluk je zbyl, běžel proti mně a já jsem si řekl, nechci ho být do hlavy, tak ho zadržím, ale prostě to, že je to asi nějaký hajzlik. Vohnul jsem se mu pod ránu, dal jsem mu kolenu, urazil jsem mu slezinu. Stálo mě to pak 150 000, který jsem nezaplatil okamžitě, takže to vylezlo vejš a pak jsem měl prostě finanční problémy. Tento pořad včetně bonusů sledujte na www.iprima.cz.